Takže dobrý večer, díky za pozvání. Já se trošku tenhle seminář posunu maličko z kategorie filozofie, politiky a politické teorie na půdu popkultury, ale ne tak úplně, protože se budu zabývat tím, jak afroamerická hudba reaguje na politickou situaci, případně dává strategie toho, jak bojovat proti rasismu. Já jsem před třemi lety vydal tuhle knihu Hudba ohně, která původně vznikala jako nějaký plánek zpracovat dějiny černošské hudby, nicméně z nějaké jako nelibosti toho, že by to mělo být čistě jako chronologický popis jenom, tak mi napadlo pojmout to trošku jinak a mě se tam vyostřili několik různých témat, které probíhají dějinami té černé hudby, které jsem vlastně zpracoval v 6 kapitolách a většina z nich nějakým způsobem souvisí samozřejmě s kontextem, ve které ta hudba vznikla a zároveň samozřejmě s tím, že ta černá hudba vždycky, černá hudba v Americe pochopitelně, vždycky je součástí nějakého širšího politického kontextu a dají se v ní vypozorovat právě ty momenty toho, kdy se ta hudba stává sama o sobě politickým aktem nebo politickým gestem. Jakkoliv to třeba nevypadá z nějakého úplně zběžného hlediska, tak vlastně dalo by se říct, že jakákoliv hudba vlastně může být politická a speciálně ta černá je samozřejmě nabitá tou kritikou systému a zároveň se dá posunout mnohem obecněji zkušenost té černé Afriky, kolonizace, vlastně nabíjejí kulturu kritikou moderní civilizace, západní civilizace, pochopitelně. Já se mluvám, že nejsem moc dobrý řečník, takže budu částečně si pomáhat z papíru. Je to takový výtah z té knihy, zpracoval jsem tam 4 kapitoly, nebo vytáhl jsem 4 kapitoly z těch 6, které se zabývají různými strategiemi nebo taktikami, kterými ta černá hudba se může stát zbraní. A to je to, co mi nakonec toho jako vypadlo jako hlavní téma toho textu, toho, jak může hudba fungovat jako zbraň, jako politická zbraň. Prvním takovým velkým okruhem tematickým je přitekání jinakosti v černé hudbě. Když v 90. letech literární teoretik Greg Tate zamýšlel, proč existuje tak málo srbských spisovatelů černé barvy pleti, tak zjistil, a teď cituji přímo, že černoši žijí odcizení, které si srbští spisovatelé jen představují. Jakkoliv to možná zní jako mimozní poznámka, tak Tate pohlédl ne na dějiny černé literatury, ale na dějiny černé hudby a následně našel tam linii hudebníků, kteří přitekají svoji jinakosti skrze přihlášení se kolem mimozemšťanů a pojmenoval tuhle linii afrofuturismem. Jakkoliv se teda vysvětlit, že na začátku emancipace je vždycky přiznání, ano, jsem jiný. A čím jiným než nelidmi v optikou té bílé společnosti vždycky černoši byli a proto tedy mimozemšťaní. Takže existuje linie afroamerických muzikantů, kteří ve svých narracích, které obklopují tu jejich hudbu, pracují s termíny mimozemskosti nebo otevřené nelidskosti. Prvním takovým případem je jazzman Sun Ra. Jeho kariéra je zasazená do dobývání kosmu 50. let a odráží to, jak tyhle události vnímali Afroameričané, jako to, že spása jejich útlaku přijde z vesmíru. Sun Ra konec se vybudoval takovou zvláštní mytologii, která nese různé prvky fantastičnosti nebo takové zvláštní kosmologie. On tvrdí, že byl na Zemi seslán ze Saturnu jako posel andělské rasy a jeho úkolem bylo připravit lidstvo na novou fázi bytí. Teď se citát z jeho slavné skladby Space is the place, vesmír je to místo, kde mohu být svobodný. Takže Sun Ra toužil po tom, že z vesmíru přijde spása. Na něj navazuje další představitel afrofuturismu v hudbě, George Clinton, který se svými kapelami Parliament a Funkadelic postavil svoji prezentaci na osobité filozofii funku, což je jakási kosmická energie, na níž je možnost se napojit a stát se autentickým člověkem znovu. Hlavní hrdinou příběhu, který vypráví jeho desky, je Starchild, potomek velké černé civilizace z dávných dob. Jejich děti kdysi dávno odletěli kolonizovat Zemi a teď se na planetu vrací
a ke svému zděšení zde najdou fanku prázdnou planetu a kdysi rodé Černochy v okovech společenského otroctví. Samozřejmě zní to znova fantasticky, ale všechny tyhle jakoby narace popkulturní mají nějaké kořeny, třeba v oblíbené interpretaci starověkého Egypta, která v té době byla mezi Černochy běžná. A už tady jsme o ní mluvili v souvislosti s dnešním číslem, že Egypt byl kolébkou černé civilizace, která později byla zcizena a byla popřena ta její černota. Není bez zajímavosti, že Nation of Islam, teď teda jako předbíháme hodně, má ve svých teoriích, nebo jedné z těch jako bočních teorií, i roli kosmických lodí, které mají přiletět a přinést spásu člověka, nebo ať samozřejmě Černochů. V 80. a 90. letech se čekání na spasitele z kosmu mění v něco zcela jiného, jako by se měnila nálada v té černé společnosti, a už nejde o to, že by se čekalo na spasitele z kosmu, ale že ti samotní umělci se prohlásili za mimozemšťany a aktivně bojují o tu nápravu věcí lidských. Takovým příkladem je třeba černošský projekt, technoprojekt Drexia z začátku 90. let. Tam zase existuje narace toho, že v podmořských hladinách žijí potomci Černochů, kteří jsou zdánlivě příbuznými dětí, nebo dětí, kterými byly těhotné černé ženy, které byly svržené do moře při převozu otroků. Ty děti se adaptovaly na pomořský svět a vybrali tam civilizaci, která se chystá zaútočit na Ameriku. Drexia přímo vydávali desky, které se jmenovaly jako Úder 1, Úder 2 a tak dále. Takže už to byly jako ty první jako ataky začaly z té podmořské říše. Podobné narace se dají najít i v textech skupin jako Digital Planets, Ultramagnetic MCs nebo Outcast. Jakoby mimozemští spasitelé vzývaní předchozími generacemi už nebyly důležití kosmické lodi. Kosmická loď, já to jsem se tady ztratil, ale to už jsem vlastně říkal. Takže rozhodnutí té první kapitoly, že tak dlouho byli nevyspytatelní černoši strašákem pro bílou civilizaci a se rozhodli toto nebezpečí přetavit ve vize své vlastní výjimečnosti. Takže jakoby se sami stali tím nebezpečím. Druhá kapitola, kterou tam mám, je kreativní užití technologií, což není věc, která je čistě afroamerická, nebo nepatří jenom černochům v Americe. Je to něco, co by se dalo popsat nějakým cyberpunkovým maslem, že ulice si najde pro věci užití sama, že ti nenutně afroameričané, ale všichni lidé, kteří jsou pod nějakým útlakem, jsou schopni použít technologie kreativním způsobem pro svou vlastní potřebu a bojovat s nimi proti systému. Na počátku dějin moderní populární hudby stojí mýtus o černochovým jménem Robert Johnson, kterého ďábel naučil hrát na kytaru blues, určitě tuhle historku znáte. Tradiční rockové čtení téhle historky je, že mu ďábel dal do ruky klíč ke svobodě. Od té doby je Johnson pro rockery symbolem volby mezi spořádaným životem a autentickou existencí rockera. My tenhle mýtus ale můžeme číst i afrocentricky, a to jako příběh, v němž bluesman dostal do rukou zbraň, která je mnohem účinnější než molotovy koktejly nebo klasické zbraně. Většina vlastních dimenzí, technologických dimenzí popu se dá vystupovat k afroameričanům. Vezmeme si třeba latinskou kytaru, kterou neprve používali černí jazzmeni, následně Buddy Holly nebo Jimi Hendrix a jejich způsob hraní na kytaru nebo amplifikace tvoří páteř rockových dějin. V 7. a 8. dekádě podobnou revoluci vytvořili jamejští producenti žánru dub, kteří na hudbu aplikovali studiové efekty, a v polovině stejné dekády, tedy 8. vznikl hip-hop, v 70. letech vznikl hip-hop, nejprve jako technika míchání rytmických pasáží z funkových či disco desek na dvou gramofonech, užití, které předtím nikdo nepředvídal nebo nečekal. A následně pak v 8. dekádě zase další inovací bylo techno, které využívá syntezátory TR-808, vlastně nepovedený výrobek, který špatně imitoval zvuky reálných nástrojů,
ale ty černoky v Detroitu fascinovaly svojí nepovedeností a tvořili na nich novou estetiku. Není by zajímavostí, že slovo techno si tato komunita vypůjčila od Alvina Tofflera, který ve své knize Third Wave popisuje jako technorebeli lidi nebo uživatel technologií, kteří umí ve svůj prospěch využít stávající technologie, ale nějak jinak, než byly původně stvořeny. Černošská kultura v Americe byla vždycky vnímána skrze optiku předcivilizační neskaženosti, proto si Běloši vždycky cenili žánru jako soul nebo gospel, když cítili to spojení s půdou nebo náboženstvím, které ale částečně by se dalo říct, že tyhle věci byly jim vnuceny právě tou rolí na vně společnosti. A v těch 70. a 80. letech se dostává do popředí naopak trošku jiná linie umělců, kteří čerpají právě z neortodoxních použití technologií, a proto se popisuje termínem post-soul. Tenhle termín odráží to, jak radikální projevy černé hudby, černé městské kultury, samozřejmě jako hip-hop nebo techno nebo elektro, a právě vyslékají černou hudbu z těch koncepcí biologických a vrací do brutální reality ulice. Tady stojí za zmínku třeba, že ta černá hudební magie s trochou fantazie by se dala vést až k tradici vudu, tedy tajné černé magické nauky, která děsila na konci 19. století Bělochy ve folkloru. A dnes tohle děšení pokračuje v zombie filmech. Takže to máme hudbu jako zbraň, není náhoda, že tyhle tři podoby černé radikální hudby se zrodily v městech, ve kterých se černoši dostali do opravdu velmi jako nedobré situace, a to sice v Bronxu, Detroitu a Kingstonu. Není asi nutné vysvětlovat kontext politický, co se dělo v té době v těch zemích, v těch městech. Není náhoda, že se přesně v těchto místech ta černá magie proměnila v mládežnické subkultury, které zjistili, že ty naděje a sny o lepším světě, kterými žili předchozí generace, už to soulová nebo rastafariánská, skončily v troskách. No a následné mutace těchto žánrů militantní nebo public enemy, nebo nihilistický a násilí oslabující dancehall na Jamajce, případně radikální politické techno, underground resistance, následně šířili podzemními kanály kódované příkazy k všeobecné mobilizaci skrze třeba pirátské vysílačky. Jsme hlasitější než bomby, hlásí Chuck D v Louder Than Bomb. Třetí části třetí strategií je neobvyklé využití jazykových kódů. Pro tuhle kapitolu jsem si vypůjčil část textu z skladby rapera Jizza z Wu-Tang Clan, slova jsou deputé meče. Začneme u bajky o nezbedné opičce, neboli The Signifying Monkey, která patří do černovského folkloru od západu afrických národů až po afroameričany, samozřejmě v 20. století. Rodinou bajky je opice, která se svým ročním jazykem dokáže dostat z jakékoliv těžké situace a svými fabulacemi navíc úspěšně podkopává hierarchii moci v džungli. Ona dokáže přestít svým mrštným jazykem slona i lva, tedy vládce v džungli. Můžeme ji brát jako, tuhle bajku můžeme brát jako aluzi na postavení černochů v Americe, kteří jsou v bílé společnosti odsuzováni na okraj a přitom alespoň někdy důvtipem vítězí. Na celém příběhu je nejpodstatnější to, že opička se svůj výjimečný status dobila osobitým užitím jazyka. Tady jsem přesto zmínku, že černošská literatura v Americe je přednostně orální tradicí a je proto jich studovat z těch projevů, ne nutně z textů psaných. Signifying Monkey, tato bajka dala v 80. letech jméno knize, nebo respektive teorii černošského lingvisty Andrea Rice Gatese Jr., který vytvořil takovou zvláštní lingvistickou teorii, která vychází z gramatologie řeka Derridy a která mluví o tom, že černoši mají specifickou možnost tou promluvou mutovat jazyk a přizpůsobovat si ho k vlastní potřebě. Tím se maličko dostáváme do hudbě a k jazzu samotnému. Tady se stojí za zmínku citát
básníka Joela Lestera, který píše, že ze všech minoritních skupin v Americe jsou černoši jedinou, která nemá vlastní jazyk, ale mají jiný jazyk a tím je jejich rytmus. Rytmus samozřejmě, rytmus v jazzu je zásadní věc, která tvoří páteř černé kultury a s nimi prvek improvizace nebo individuálního osobitého hraní. Byl to Charlie Bird Parker, který na konci 30. let osvobodil jazz z vězení notového zápisu a zrodil bebop. Jehož revoluční taktiky později ještě zdůraznil free jazz v 50. letech. Snažím se stvořit nový jazyk. Prohlásil o své hudbě klavirista Cecil Taylor. Free jazz se dokonce v určité chvíli stal součástí takových utopických myšlenek, že by nová civilizace, neskažená, mohla být vytvořena právě ne na jazyce psaném nebo mluveném, ale na hudbě. Vytváří nějakou návaznost na romantickou teorii toho, že hudba je vlastně prvotním jazykem lidství. Přeskočím tedy Amiru Baraku a dostanu se k jeho umělecké skupině Black Arts Theater, které patřili černošští básníci v 60. letech, kteří položí základy jazzové poezii, která následně byla jedním z inspiračních vlivů rapu. Historické významy slova rap, jako třeba podvádět, ošálit nebo flirtovat, vlastně odkazují znovu na opičku, která slovy získává převahu v nespravedlivém světě. No a samozřejmě jsme u toho hip-hopu, tady jenom krátce, vlastně každý z těch čtyř základních elementů hip-hopu se dá nějakým způsobem číst nebo rozumět jako strategie přežití minority v městském prostředí. Zatím je, že třeba DJing, o kterém už teď častečně byla řeč, je způsob přeskládávání kulturních artefaktů a kreativní rezistence. Graffiti je vlastně vymezování prostorových teritorií v rámci městské džungle a rap můžeme chápat jako slovní graffiti, slova, díky kterým můžou získat myšlenky novou podobu. Tou čtvrtou strategií je strategie, kterou popisují slovem cool, což je zhrnutě řečeno způsob nebo nalézání hrdosti na barvu své kůže i černou tělesnost. K tomu se zase váží taková historie, kterou uvádím tu kapitolu. Když Barack Obama zvítězil v prezidentských volbách, tak jeho první cesta vedla mezi příznivce na náměstí ve Filadelfii a když viděl svou manželku, tak si spolu čukli takovým pozdravem se zvednutými pěstmi, takzvaným fist bump. Následně stanice Fox rozebrala tenhle moment, jestli Obama náhodou nepoužívá gesto, které patří teroristickým skupinám. Bylo to samozřejmě zkreslení toho gesta. Tato věc, nebo ten fist bump, reálně vznikl po 60. letech jako pozdrav bojovníků za lidská práva a následně přešel do polučních gangů a případně i do sportu nebo rapové hudby. A je to vlastně takový jeden střípek v mozaice černého cool, tedy jakési magické esence volnomyšlenkářství a nespoutanosti, která fascinuje Bílou Ameriku a která pomáhá Afroameričanům, ať už pasivně nebo negativně, skrz právě ty vize těch bíloků nebo ten strach těch bíloků z nich, budovat si v popkultuře uvědomění své identity a hrdost na tu identitu. Cool je samozřejmě v angličtině hodnotící adjektivum, které je dneska zprofanované různými marketingovými kampaní a řečí teenagerů. Je to jako jedna z těch černých graffiti věcí, které můžou nabírat různé podoby a měnit se neustále, proto jsou možná tak zajímavé a tak použitelné vlastně kýmkoliv. Já jsem ztratil poslední stránku, už jednám. Podle antropologů je tato mystická coolness jedním z základních kamenů kulturního systému už afrických civilizací. Cool má kořen ve slově itutu, což je u Yorubanů údajně schopnost chovat se nonchalantně v pravý okamžik a nedávat najevo žádné emoce v situacích zrušení. Což můžeme jako brát i jako způsob chování Afroameričanů v době nejdrsnějšího represí v separované společnosti. Je to něco, co ten klid, který jim pomáhá vyřešit zásadní problémy, třeba i v rámci té komunity nebo společnosti,
A možná tu nejsme moc daleko k tomu, čím vlastně Barack Obama tak jako kouzlil Američany v roce 2008, v době, kdy začínala hospodářská krize. Kůl následně funguje samozřejmě v rámci masové kultury, jako předpisový vzor černé maskulinity, je spojené s jménem Miles Davis z 50. let, jeho deska Birds of Kool, nejslavnější. Následně se posouvá jako černá surová fyzičnost do Blaxploitation filmu, na který figurují černoši jako drsní bojovníci, kteří jsou schopni porazit bělochy násilím. Vždycky tenhle koncept fungoval trošku jako zbraň a zároveň potvrzování stereotypů. Třeba vše Public Enemy, kdy v 90. letech řekl, že vlastně to cool gangsterské, to, které později bylo v gangsterapu, vlastně potvrzuje tu pozici černochů jako těch utlačovaných, kterým nezbývá nic jiného, než se bránit násilím. A že vlastně to potvrzuje ten stereotyp a uchovává to tu společnost, to status quo. Čím se dostáváme v současnosti, kdy by se dalo říct, že už možná žijeme v éře post-cool, kdy právě ty projevy té surové fyzičnosti dosáhly nějaké jako už naplnění a už není potřeba používat a v osobách třeba rapera Kanye Westa se posouvají v nějaké jako sofistikovanější polohy. Takže to byla taková rychlá zhrnutí. Děkuji za pozvání, děkuji za pozornost.